Hello, my friends, protože dnes 60 seconds, minule jsme konečně vyhráli a dnes se pokusíme na náš úspěch navázat, ale dneska to nevidím moc dobře, protože dneska, dámy a pánové, budeme hrát na těžkou obtížnost, tu nejtěžší obtížnost za Star Bombu. Několik lidí chtělo, abych se zkusil ty ostatní mody, ale ty ostatní mody jsou, tady ten scavenge, to prostě jenom chodíte podobně a snažíte se sbírat věci a pak hra skončí, vlastně si jenom trénujete sbírání věcí a survival to vám dá jenom náhodné věci. Což znamená, že pro mě stále zůstal Apokalypse jako ten nejlepší mod. Ano. Explore je tam 0 sekund, takže jakmile začnu Begin Adventure, tak hned se rozesní alarm a my musíme hned sbírat věci, což vypadá hodně dobře. Takže máme na to 60 sekund, nám samozřejmě, to by bylo hodně divné, kdyby se měli více než 60 sekund, že když se hrajeme na 60 sekund. Nic nedostaneme, v kufříku nic nedostaneme, hodněkrát budeme nemocní, věci se budou hodně rozbíjet, budeme mít hodně nevítaných návštěvníků a teda každý den. Dneska nevyhrajem. Dneska, jako, já chtěl bych být pozitivní, ale dneska asi fakt nevyhrajem. Ale kdo ví, třeba budeme mít štěstí, což na samém asi mít štěstí nebudeme, ale musíme snažit, OK, musíme hned jít. Dáme pánové, hned se to rozezní, tak pojedeme. Jdeme na to. A jedem. Nebo ne? Ano, hned musíme říct, že seber to, tady jsou náboje, seber ty náboje, jedu, ještě plnou masku, jedu, seber to. Běžím. Tymiho tady vezmeme tady tu vodu, proč ne, vem tu vodu, jedu, vem to jídlo tady ještě třeba. Tak, to je ono, to přece potřebujeme, půjdeme sem teďko, no tady je, dáma, zámek, jak si tu sekeru, ne, jak si tu sekeru, no to je jedno, co tady, nevím, kufřík, ne, seber pušku, seber baterku, ještě tady seber tady to jídlo třeba. Jídlo seber, tak běž, třeba Mary Jane, nebo třeba Mary Jane a ok, seber Dolores, nejdřív Dolores, ještě tady, ne, víš co, jdeme seber jenom Dolores, teď potřebujeme Mary Jane, seber ještě něco, nevím co, tady mapu seber třeba, ano, seber mapu, běž, knížku, potřebuji knížku, knížka je hodně dobrá, knížka je, já nemám rádio ani, a rádio už asi mít ani nebudu, bohužel, seber ještě tady tu plechovku jídla a konec, ok. Máme celou rodinu, možná nevím, jestli máme Timmyho, sebral jsem Timmyho nebo ne, možná nemáme Timmyho, no to je jedno, nemáme rádio, to vím, a to je špatné, samozřejmě, že to je špatné, ale můžeme se pokusit, aby nás zachránila, máme Timmyho, aby nás zachránila dvojčata, máme jenom dvě lahve s vodou, což je možná ten největší problém, ale máme plynovou masku, máme dámu, máme spray na brouky, máme náboje, máme pušku, máme knihu, máme dost věcí. Ale děsí mě ta voda mě hodně děsí. Dobře, jdeme na to. Ha, dneska sám asi nebude dařit, protože hrajeme na nejtěžší obtížnost, takže den druhý. Zatím se nám nic nestalo, což je dobře, ale je to jenom teprve druhý den. Takže co pak tady máme, zatím nikoho nebudeme vůbec, zatím nebudeme vůbec nic, nemusíme nikoho nakrmovat, nikomu nemusíme dávat vodu, budu až pátý den. Máme vodu jenom na 15, na 10 dní, což není vůbec pozitivní zpráva. Budeme muset rychle vyslat někoho na expedici, bohužel. Budeme si muset vzít plnou masku a možná asi onemocní, což není dobré. Ale nutně potřebujeme. Ještě počkám teda. A oheň, takže výborné, že nemáme radio ani medkit, protože zachráníme prostě naši knihu. A nic nestratíme. Aspoň něco je dobré na naší špatné situaci. Takže, super. Ano, zítra jeden vody. A zítra taky připravíme naši první expedici, protože nutně potřebujeme víc vody. Nutně. Nepotřebujeme momentálně nic víc než vodu. Den pátý, takže den krmící. Ano, takže to tam naházíme a Timmy si veze plynovou masku samozřejmě, teď si mi ten projel samozřejmě, tak ven si plnou masku. A běž Timmy, přines nám vodu. I kdybyste přines nic jiného, hlavně nám přines vodu. Chtěl bych, aby si přes třeba i rádio, jo, ale s tím asi nemůžu moc počítat. Tak, podíváme se, něco pěkného. Skupina lidí v zelených pyžamech na nás zaťukala a zomereme, který berou, jo, to jsou ti, kteří berou bohatým a dávají chudým. Já se vždycky oba, jako my nejsme bohatý. My máme jednu lahev s vodou, vypadáme bohatě, jakože máme hodně věcí zase, máme strašně moc věcí ostatních. Víte co? YOLO! Ať tam něco seberou, mě to je úplně jedno, mě to vůbec nevadí. Zajímám naší mapu. Mohlo by to být horší. A náboje. Kam mohlo by to být horší?
Neměl jsem jim pouštět dovnitř, no to je jedno. Co je tohle? Jo, dám vám něco, dám vám. Oni chtějí věci, takže vám dám jídlo, protože vodu vám fakt nedám. A když jim nedáte nic, tak vím, že tady u toho máte šanci. Rádio, já vás miluju. Vím, že když jim nedáte nic, tak máte šanci, že vám vyrabují celý bunkr a nebudete mít vůbec nic, což není vůbec dobré. Tyme už by se mohl vrátit, ale. Protože přestáváme jako mít zásoby, takže Timmy, byl bych velice rád, kdyby se pospíšil zpátky, jestli se Timmy nevrátí, jak jste prohráli rovnou, to vám říkám teď, ale zatím jsme ještě dostali tu zprávu, že se Timmy nevrátil, jasně, poslouchejte rádio, protože teď už ho konečně máte, super. Timmy se stále nevrátil, máme 10. den, takže potřebujeme jaksi nakrmit, ano, takže tady máte. Ano, poslouchejte znovu rádio, jistě. Timmy vrať se. Ne, on se pořád nevrátil. Den 11. Máme vodu. To není vůbec dobré. Jo, výborně, že už můžeme jít na výpravě bez toho, aniž bychom onemocnili. To je super. To je hodně super, ale... A, Timmy, prosím vodu. Jedna voda. Rozbila nám masku, přinesla nám kufr. Což je zajímavé. A karty nám přece jsme neměli, že? Ano, karty a kufr. Jedna voda je dobrá, ale ne dost dobrá. Protože musíme hned vypravit další výpravu, bohužel. Zase vybereme tam asi Dolores, bych řekl, že by mohla jít. Zase bych řekl, že Dolores bude asi nejvhodnější. Jak se daří Timmy mu? Máme mu dát najíst? Ano, je velmi hladový. Takže tady máš Timmy. Co to je? Phone. Jo, dvojčata. Mary Jane. Běž tam, proč ne? Takže, máme šanci být zachráněni dvojčaty. To je dobré. Ale vím, že dvojčata potřebují medkit, který nemáme. Ale někdy potřebují taky knihu, kterou máme. Uvidíme, jak to dopadne. Bude to hodně zajímavé. Ok, 13. den, krásný 13. den, potřebujeme vypravit výpravu. Ale počkám ještě den počkám, pak ji teprve vypravím. Pavouci. Nebudu nic dělat a víte proč, protože to znamená, že Mary Jane může zmutovat. Což bylo absolutně fenomenální. Mary Jane, nejsi ani schopná zmutovat, jsi tak neskutečně inteligentní drahá Mary Jane. Mělo to být tak krásné, ale bohužel Mary Jane se rozhodla nezmutovat. Co to je? Otevřete jméno svobody. Ne, nebudem otvírat ve jménu svobody, protože se obávám, že se stane něco špatného. A já nechci, aby se stalo něco špatného, den 15. Takže připravená výprava. Ano, a samozřejmě nemáme žádné jídlo, takže... Drahá Dolores, dám ti kufřík sebou. A dám ti ještě něco sebou, nevím co, dámu si vem sebou, tu si vem sebou. Nevím teda, jestli to má nějaký význam, vem si sebou dámu. To se ještě můžeš vzít sebou. Ne, radio si určitě dá, nemůžu. Bug spray ti dám sebou. Jo, to si dám sebou. A prosím, přinesla, protože když jim dáte věci, tak mají šanci, že přinesou mnohem více věcí. Takže já jí prostě něco dám, protože já potřebuju. Jděte se na naší polici. Naše police je úplně naprosto prázdná. Pouze dodržte ti do 4 dní, jak jsme zemřeli, což není vůbec pozitivní. Vlastně nezemřeli, oni vydrží bez jídla ještě chvilku déle, myslím. A máme ještě jednu, takže jeden přežije. Jeden přežije až do 20. dne. Asi to bude Ted. Musí to být Ted, protože děti nemůže přežít sami. Co to je? Pancake, že? Jo, pancake. To je sice hezké, jenomže pancakea nedostaneme, pokud nepřinese Dolores medkit. A plechovku s jídlem, protože pancake to je pes, který... A ještě potřebujeme jednu věc, protože když použijeme pušku v jednom případě, tak pancake uteče, takže pancakea nedostaneme, ale to je jedno. No, ano, byl to pes, jistě, já vím. Nedaří se nám vůbec dobře, plus navíc vypadá to, že Mary Jane se zranila. Perfekt, já ji nemůžu vyléčit, protože nám ani sekeru, ani medkit. Takže Mary Jane je velmi nemocná. Vynikající. Naprosto vynikající. A armáda chce mapu, kterou teď nemůžeme dát. Dolores, zachraň nás. Dolores, Vatě, prosím. Dolores, ta přinesla vodu, to je dobré. Nepřinesla jsem sice spoustu věcí, ale přinesla
Ale moment, co, jsi tam něco ztratila, že já jsem ti dal ještě, dámu jsem ti dal. Tu si jaksi, nepředstavit, že dala si nám jednu pechovku, dala si spoustu věcí. To je jedno, že si nepředstavám zpátky dámu, tu nepotřebuji, máme pořád ještě karty a máme teď jídlo a pití, takže Dolores, teď jsi zachránila celou svou rodinu, doufám, že jsi na sebe hodně pyšná, protože jenom kvůli tobě, teď bude tvoje rodina dál jíst a pít a celá přežije. Bude muset se vyšlat nějakou výpravu, hned brzo, ale teď ještě ne. Koho na ní vyšlu? Timmy ještě není, možná ve chvíli, až bude Timmy odpočinutý, tak potom možná vypravíme výpravu s Timmym zase. Ano, to zní jako dobrý plán, že? Dolores je docela potichu, takže vezeme knížku, ano, budeme ji předčítat. Tak, super, Dolores je unavená. To není vůbec dobré, ale to je jedno. Ano, vy jste tak unavená, že ani nemohla číst. No, drahá Dolores. Časy jsou špatné, no. A pancakeu, já bych mu strašně rád dal to jiné, jenomže mám jenom dvě plechovky s jídlem a já potřebuji medkit. A mapu, nejlépe. Mary Jane je nemocná, já musím vyslat Teda. Musím vyslat Teda na výpravu. Víš co, pěkně, já mu tu plechovku dám, protože je šance, že Ted přijde z výpravy a přinese nám něco naprosto nádherného. A to by byla absolutní bomba, takže Tede, doufám, že jsi připravený, protože tě čeká výprava. Teda, vem si sebou kufřík a asi jenom kufřík, ostatní věci necháš tady. Jo, jenom kufřík, protože i samotný kufr vám může přinést víc věcí. Den 24. Ted je na výpravě. Doufám, že se z ní vrátí, protože pokud ne, tak to bude špatné. Chceš zase jídlo? Drahý pancakeu, jako, bohužel, nemůžu. Já bych se strašně rád dostal, aspoň jednou vám ukázal pancakea, jenomže nemůžu. Takže bohužel pancake v tomhle pokusu nebude. Ale takhle to bohužel je, protože teď by naše rodina zemřela, kdybych mu ji dal. Takže, bohužel, jako, mám tě rád, ale bohužel to nejde. 26. Teď se musí vrátit s jídlem. Jestli se teď nevrátí s jídlem, tak je konec. Tak je naprostý konec. Co je tohle? Old Man Jim. Chtěl jsem ho navštívit. Přežil, ale teď je u nás a chce, aby jsme si koupili kámen. Koupíme si kámen. Proč ne? To zní jako velmi dobrý nápad, koupit si kámen. Takže 27. Stalo se vůbec něco? Kameny. Takže nám jeden radioaktivní kámen, moment, cože? Nic nechtěl zpátky, takže jsme dostali kámen. To je super, dostali jsme kámen. Nevím teda, jestli to vůbec k něčemu je, ale dostali jsme kámen. To je super, no. Co není super je to, že stále nemáme žádné jídlo ani vodu. A Ted. Jedna a jedna. Jako dobrý Tede. Mohl ses předvést o něco víc, ale... Ale mohlo by to být i horší. To mě potřebuje jíst, takže tady máš tady. Jediný, kdo může jít na výpravu, je jako Mary Jane, a Mary Jane nemůže jít na výpravu, protože je nemocná. Co je tohle? Učitel... Jo, my můžeme vyrabovat nějaký bunkr. Já bych to neměl dělat, jako já vím, je to strašně hnusný. Ale vzhledem k tomu, že když to neudělám, tak suverénně prohrajem. Tak to prostě musím udělat. Ne, já nechci rabovat ostatní, jenomže já musím. Co dělat? Nezabili jsme je, že ne? Jo, dobrý. Jenom jsme si vzali jednu pěchovku zjít. To není moc. Můžeme si vzít nějakou vodu, ale když už se u toho byli, protože voda je jako podstatnější než jídlo. Já potřebuji mapu, ale nevím, kde ji mám sebrat. Nevím, kde ji mám vzít. Dám jsem čítu, že kdybych ji i mohl vzít. Protože, Timmy je teď v pohodě. Není v pohodě. Nikdo není v pohodě. Já jsem si, že je v pohodě, ale není v pohodě. Nikdo vůbec není v pohodě. Tady máte. Jo, ale Timmy už může jít na výpravu. Nevím, jestli ho mám poslat na výpravu. Ale budeme muset. Kufřík, jo. Otevřete kufřík, sice tam může být něco nebezpečné, ale může tam být taky jídlo, to vím. Vím, že tam může být jídlo. A to tam určitě bude. Bylo tam vůbec něco? Jo, Mary Jane je zraněná, tak Mary Jane to už to má asi spočítaný tím pádem. Ale Mary Jane se zranila, já musím vypravit Timmyho na výpravu, teď hned.
Nechci, ale musím. Nebo Dolores. Ale ne, potřebuju dospělý, já potřebuji dospělý. Ty mi ho musím vypravit na výpravu. A ty mi to dokážeš. Já ti věřím, Timmy. Já ti věřím, že to dokážeš. Timmy, vem si sebou kufřík. Vem si sebou kufřík a přinesám něco hodně pěkného. Přežíváme. 33 dní je dále, jsem čekal s tím, že jsme málem umřeli už asi tak pětkrát. Takže. Ano, 33. den, nic nového, co je tohle. Jo, musíme na něco Mary Jane k narozeninám. Tady máš karty. Tady máš Mary Jane. Užij si své karty. Možná za chvilku zemřeš. Já nezemřeš, utečeš, ale... Ale dáme ti karty. To ti určitě spraví náladu, že? Sice seš asi smrtelně nemocná, ale máš karty. To je podstatné. No nic, jdeme dál, ten 34. Co to je? Jo, zase můžeme rabovat. Já vím, to je strašně hnusný. A kdybych měl věci, tak bych to nedělal, jenomže... Já když to neudělám, tak 100% zemřu. Přineste mi vodu. Vemte si vodu. Proč si furt berete jídlo? Vy jste tak ne... Já nechci, aby si brali to jídlo. To jídlo tím klidně nechte. 4 prchovky, to je sice bomba, ale proč jim prostě nevemete to vodu, když už tam jste? No, když už teď, tak Mary Jane nedostane vodu. Takže pak nedostane ani najíst, protože ten může se vyplítat jídlem. Nevím, víš co, dám ti Mary Jane. Už jsi. Co je tohle? Nějaká díra. Problém je, že většinou, když zkontroluju tu díru, tak je velká šance, že z toho vyskočí takový hnusná potvar, z toho vyskočí a rozbije nám rádio. A to rozhodně riskovat nebudu. Takže nebudem se koukat do díry. Den 36. Mary Jane zmizela. Samozřejmě, jak jsem přesně čekal. Jsem to věděl, protože jsme jí nedali vodu. A stále nemáme vodu, takže drahý Timmy, očekávám tě hodně brzo. Někdo ťukal. Ano, otevřu, sice možná tobou nějací bandity, ale zemřeme, ale já mu stejně otevřu. A teď se zblázil a je nemocný. Ale nic jsme nestratili. Jaha, měl to, že jsme otevřeli, tak teď je jako nemocný a je šílený. No, to je bomba. Ano, uděláme si masku na Halloween, to třeba vyléčí teda z jeho bláznivosti. Den 38. Nevyléčilo ho to. A ty mi se stále nevrátil. Ale musel, jo, ne, počkat. Jo, aha, my jsme, to bylo na opravu masky, já jsem to ani nečet. Takže máme opět zpátky naší masku. To je velká bomba. Co není velká bomba je to, že ty mi se stále nevrátil. Ne, tady to ne. Kdybyste mi dali mapu za něco, tak bych to možná přijmul, ale takhle ne. Timmy! Voda! Timmy se zbláznil a máme vodu! To je hodně dobré. No, hodně dobré, plus minus, protože stále na tom jsem vůbec dobře. My máme karty, jak to, že jsme se zbláznili, když máte karty. Většinou zabraňuje tomu, aby se zbláznili, možná je dneska ne. Timmy asi chce jíst, co? Jo. A dám ti nejist, protože máme teďkon spoustu, ale spoustu jídla. Dolores, příště asi na výpravu Dolores, já stále nemám mapu, proč jsi mi nepřes mapu, Timmy? Kdyby si přes mapu, byl bych mnohem šťastnější, den 40. Ha, ok, jdeme dál. Ano, dneska je samozřejmě krmící den. Brzo musím jít na další výpravu, bude na ní Dolores. A musí jít hned, protože stále nemáme vodu. Stále nemáme vůbec dost vody, ani v tom nejmenším. Takže Dolores, ty jsi v pořádku, jsi úplně v pořádku, Dolores. Takže Dolores půjde na výpravu. Co je tohle? Máme si promluvit s Timmym, že? Ne, máme, Timmy chce jít ven. Tak běž Timmy. Třeba ti to vylečí z jeho TV bláznivosti, což myslím, že i může. A nebo ho to... A nebo to může způsobit to, že už se nikdy nevrátí. To je super. To je naprosto super. Výborně. Nemáme už ani Timmyho. Takže teď už vím, jak vyprávím Dolores. A teď zemře. A tím pádem, moment, můžeš si vzít zámek. Můžeš si vzít zámek a zamknout, protože vím, že když máte jenom jednoho, tak když máte zámek, tak můžete vyslat na výpravy, protože když máte jenom jednoho a nemáte zámek, tak nemůžete chodit na výpravy, protože se nevrátí nemůže dostat zpátky do bunkru. A když máte zámek, tak si můžete spolu zamknout. Což možná teď bude fungovat? Nevím, vem si zámek.
Třeba to bude fungovat. Třeba neskončíme hned. Ještě to by neskončila, protože teď ještě žije. No. Přežívá. Neřekl bych, že se vám, že žije. Co to je? To je jenom poslouchání? Jo, jenom poslouchání. Takže poslouchej tady, poslouchej rádio, to tě uklidní a budeš naprosto v pořádku. Nebo aspoň tak v pořádku, jak můžeš být. Tak. Ano, karty. Je pořádné to je, že může hrát za co? Za dvě plechovky s jídlem. Já nepotřebuju plechovky s jídlem, tak ne, nehraj. Protože nemůžu přijít o plechovky s jídlem, ale nepotřebuju další. Den 45. Teď je stále sám v bunkru. Užívá si, koukám. Já, nic nového, den 40. Já jsem mu nedal vodu. Já jsem mu... Aspoň víme, že takhle ten zámek nefunguje. Poznatek. Mrazový poznatek. Ano. No a navíc Dolores se ani nevrátila, takže to bylo stejně úplně ztracené, protože to se Dolores a Dolores z výpravy. A teď byl nemocný, bláznivý, takže stejně bychom neměli šanci. A neměli jsme mapu. Takže prakticky jsem jenom ukončil naše čekání na smrt. Tím, že jsem zapomněl, že byl krmící den. Jaký 47. den. Byla, že se Dolores nevrátila. No nic. Nečekal jsem, že vyhrajem a nevyhráli jsme. Příště nebudeme hrát na sadbumu, příště začneme challenge. Začneme různé challenge, na internetu je spousta, že si vždycky nějaký vyberu. Už mám vyberený, který uděláme příště, nebo vám říkat, který to, abyste byli napjatí pořádně. Ale věřím tomu, že to bude velmi zajímavé, protože challenge budou hodně dobré. Myslím, že budou hodně dobré. Každopádně, pokud jste další vyroužili, nezapomeňte vás nahoru a já bych se samozřejmě zapomeňte už gameplay videa. Velké kozy. Ano, to samozřejmě dává smysl, ale to je jedno, protože my potřebujeme spoustu schlédnutí momentálně. Potom možná v budoucnu, nevím teda, jestli je velké, protože tam budeme mít velké kozy nějaké, nevím, jak tady může velké kozy, ale to jedno je epická hra. Vražedný pohled, nebo zpívající komentář, tady má tady mnohem lepší, jak vidím. Já vám tam to použil, ale spoustu tady nebudu nápadu, takže už asi nemůžu nic dělat.